Hodně určující pro nás byl ten prostor, který je velmi rozlehlý, má okolo 1000 m² a přitom je docela nízký. Já jsem postupoval tak, že jsem vytvořil několik takových hnízd nebo bloků, které mají jednoznačný geometrický tvar. Na druhé straně člověk potřebuje i prostor, kam si sedne s knížkou, s dokumenty, s notebookem a vydrží tam třeba 2-3 hodiny. A to potřebuje prostor úplně jiný. Potřebuje prostor intimní, klidný, kde ho nikdo neruší. V této knihovně je to řešeno dosti lapidárně, a to tak, že vlastně jediná výrazná barva je použita na ty funkčně dominantní prvky, které člověk tedy nemusí nějak dlouho hledat, protože zkrátka ta barva mu ten pohled přitáhne na to místo, ať je to katalog, výpůjční pult, anebo jiná zajímavá místa. V části věnované dětem je to barevné domino, což jsou měkké herní prvky rozměrů okolo 60 cm a větší. Z hlediska nějakého prvotního nápadu mám asi nejbližší vztah k podlahové verzi hry Scrabble. U nás to asi je první, nevím jak v Evropě, a zatím mezi návštěvníky knihovny o Scrabble zájem určitě je. Čtu opravdu rád a čtu hodně a těžko vybrat jednoho autora za všechny. Mám rád téměř cokoliv od Grahama Greena nebo Evelina Voga. Mám rád obě knihy, které znám od Johna Kennedy Toola, z Francouzů pak Borise Viana nebo Raymonda Kenoa. A z českých autorů Pavla Řezníčka nebo Ivana Verniše, jehož Doupě letinářů jsem četl asi 15krát.